Vážené členky, vážení členové, přátelé, kamarádky a kamarádi. Vítám vás na naší 7. celostátní konferenci hnutí SPD a první online, kterou bohužel musíme z důvodu vládních opatření z delegáty jednotlivých krajů takto uspořádat. A nemůžeme se sejít v plném sále osobně, tak jak je naším zvykem. Naše hnutí vzniklo před pár lety, v roce 2015, aby prosadilo skutečnou demokracii, chránilo občanskou svobodu a prosadilo také právo na spravedlnost v naší zemi. Uplynulo 5 let a krom toho, že letos máme malé půlkulaté výročí, jsme v situaci, kdy svobody, demokracie a spravedlnost v této zemi zcela jasně a viditelně ubylo. Kdysi jsem si naivně myslel, že stačí pár let a my prosadíme skutečnou demokracii a spravedlnost a budeme se moci rozejít, protože nás nebude potřeba. Vývoj v naší zemi ukazuje pravý opak. Boj o demokracii není jen nějaké marketingové slovní spojení, ale v naší zemi, v Evropě, ale také třeba v USA, je dnes skutečným bojem o každou píť svobody, o každý milimetr demokratických práv občanů proti elitám, které se stále větší a větší silou snaží urvat co největší díl moci a vlády nad námi, nad národy a státy. Současné vládnoucí elity používají k potlačení svobod všechny dosažitelné prostředky, včetně zneužívání justice a kriminalizace svobody projevu a názoru. Jsme svědky v přímém přenosu, jak část mocenských elit zneužívá svoji moc proti vlastním občanům. Atmosféra v naší zemi, kdy vlastenci jsou kriminalizovaní či dehonestovaní, naprosto přesně kopíruje začátky diktátur v Evropě. Nepovolené názory jsou dehonestované a následně kriminalizované. Nepohodlný názor je cenzurován nebo překroucený opět dehonestován. Je tu vybičovaná nenávist vůči těm, kteří nejdou s davem. Milí členové, vážení přátelé, drazí kamarádi a kamarádky, to první, co chci, je vyslovit vám všem velké díky za vaši občanskou statečnost a odvahu veřejně se přihlásit k myšlenkám a práci našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD. Náš program, náš cíl je prosadit demokracii, ve které rozhoduje občan, prosadit systém, ve kterém se každý dovolá spravedlnosti, prosadit takovou vládu občanů, ve které každý občan bude skutečně svobodný. Jakkoliv je současná doba a čas horší, naše naděje prosadit změny jsou stále větší. Přibývá lidí, kteří se probudili z iluzí o nějaké demokracii a svobodě v České republice. Přibývá lidí, kteří vidí, jak bruselská byrokracie a nadnárodní lobby válcuje národy a jejich svobody. Stále více lidí vidí rozbíjení tradiční křesťanské rodiny, tradičních evropských hodnot. Stále více lidí vidí, jak pracují lidé, zaměstnanci, živnostníci a firmy, jak pracující lidé, zaměstnanci, živnostníci a firmy jsou stále více šikanováni, zatímco parazité a jedno zda naši nebo přivandrovalci jsou více a více protěžovaní na úkor těch, co je živí. Stále více lidí ze současných invalidních a starobních důchodů vidí, že nelze z těchto současných starobních a invalidních důchodů žít, ale jen živořit. Stále více a více se ukazuje, že program hnutí SPD má smysl, že to, co prosazujeme, je nejen zdravý rozum, ale podmínka přežití našeho národa a záchrany naší suverenity a státnosti v nejbližší budoucnosti. Drazí přátelé, je to opravdu veliký cíl. Je to současně krásná a čestná povinnost,
kterou máme vůči našim předkům, kteří naši zemi vydobili mnohokrát svobodu a svrchovanost. Je to naše povinnost vůči našim dětem a jejich potomkům, kterým chceme předat zemi v lepším stavu, než v jakém ji přebíráme. Příští rok bude pro naše hnutí zásadní, jelikož v říjnu budou klíčové volby do Poslanecké sněmovny. A my musíme napnout veškeré síly, abychom uspěli. Vážení členové, přátelé, kamarádky a kamarádi, ještě jednou vám děkuji za obrovskou práci, kterou odvádíte. Děkuji z celého srdce za vaši odvahu dělat to, co je třeba, bez ohledu na překážky. Přeji vám všem, vašim blízkým, hodně štěstí a zdraví. Přeji nádherné vánoční svátky, které si nenechte ničím kazit. Přeji vám všem také hodně štěstí a úspěchu i v novém roce a věřím, že příští rok bude úspěšný pro všechny. Je velké štěstí, že krom jiného záleží i na naší práci. A já vím, že my tu práci odvést umíme. A umíme to, věřím, dobře. Děkuji za pozornost a přeji vám všem, ať máme tu dnešní první online celostátní konferenci úspěšnou a těším se na společně strávený dnešní den.